Dobrý večer. Já možná ještě dodám, že děkujeme teda za mízu. Kromě toho, že děkujeme za to, že jsme tady mohli zakořenit základní naše ocásky, tak za mízu děkujeme nadačnímu fondu Veronika, který tuhle debatu podpořil. A Vít už to téma představil dostatečně. Formát té debaty bych nechal klidně takový volnější. Nejdřív to téma nějakým způsobem představíme, já tam vykopnu nějakou úvodní otázku, pak klidně se jde vy v rámci toho, jak se bude ta debata vyvíjet, a pak se postupně přesuneme k nějakému dalšímu tématu. Asi budeme držet ten klasický dramaturgický oblouk konfrontace, to vás bude zajímat asi jaké kontroverze se pojí s výsadbami v krajině, a nakonec z toho musíme vybruslit nějakým konstruktivním rozuzlením. A teď teda já se tak rozhlížím, mrzí mě, že to nevidím žádné stromy, když se jich tahle debata bytostně týká, ale doufám, že vhodnými advokáty jim budou naši dnešní hosté. A vítám tady, poprosím teda, musím přišla sednout sem nahoru, Anu Poledňákovou z nadace Partnerství, která tady se stará i o program Sázíme budoucnost. Krajinnou architektku Špakovou a budovného sadaře Víka Grohmana. Jsme krásně vyvážení. Rovnováha z nás úplně sála. A ta základní otázka, vlastně podle které jsme pojmenovali celou tuhle debatu, zní: potřebujeme sázet stromy v krajině. A já si myslím, že teda na úvod bychom si mohli vlastně říct, o jakých krajinách se tady bavíme, protože ta krajina dneska může mít různé tváře. Ty výsadby se podle toho typu krajiny taky mohou lišit. Máme to nějak vymezené pro tuhle debatu, anebo se budeme bavit o krajině jako v úplně obecném pojmu? Asi v zemědělské krajině. No, tak jsem počítala v zemědělské krajině. Já souhlasím. Nebo jako zabíhali bychom podle mě hodně do detailů, jinak bychom se pak bavili v městské krajině. Hospodářské a téma. Tak paráda, tak se budeme držet v zemědělské krajině, a když se budeme bavit o těch stromech, ty tam předpokládám mají nějakou svoji funkci nebo soubor funkcí třeba. Vy jste sadař, krajina, architektka, ty vlastně řešíš výsadby si projektově, spíš z téhle perspektivy. Jaké funkce vnímáte u stromů v krajině právě z těch vašich perspektiv? Tak já klidně začnu. Já jsem teda vedoucí iniciativy Sázíme budoucnost, kterou založila a koordinuje nadace Partnerství. A my poskytujeme vlastně granty na výsadby do volné krajiny, a je to hlavně na výsadbu alejí, remízků, větrolomů a tak podobně. A tím důvodem je právě, aby jsme posílili odolnost té naší krajiny. Takže když bych měla odpovědět ještě úplně na tu první otázku, jestli stromy do krajiny patří, tak za mě určitě ano. A tím důvodem je, že naše krajina trpí vlastně důsledky. Myslím, že zhruba 50 až 60% zemědělské půdy trpí větrnou nebo erozí. Taky máme to dědictví zvání těch polí, a v důsledku toho zmizely právě stromy, remízky, průlehy a všechny tyto krajinné prvky, takže za mě určitě stromy do krajiny patří. Dominiku, jak vidíš stromy v krajině ty? Tak jednoduchá odpověď je ano, stromy do krajiny patří. Já tam vidím spoustu rovin, co se týče toho, co se týče těch funkcí, jo? To znamená, padlo tady už nějaká protierozní funkce, krajinotvorná, ale vnímám tam i nějakou funkci historickou nebo sociální, funkci vzdělávací, takže si myslím, že těch důvodů, proč je sázet, je celá řada.
A určitě se později dostaneme k tomu i třeba proč nesázet. Protože přijde mi, že v některých případech to může být kontroverzní. Na to určitě narazíme. Zuzano, doplnila byste nějak tyhle pohledy? Já bych možná řekla ještě, že se zabývám adolescencí, což je docela specifický výsek vlastně těch výsadeb. A pracuji hlavně se zemědělci. Takže oni většinou chtějí, nebo ode mě a od té adolescence chtějí řešit biodiverzitu a jako adaptační nástroj pro změnu klimatu. Takže potřebuji trochu přistínit ty pozemky, aby tam nedocházelo k výkovým teplotům. Sledují třeba i nějakou hospodářskou funkci toho stromu? Určitě. To už se taky si ještě dostaneme. To je vlastně jádro toho adolescenství. Mně se z tohohle, co jsme vlastně nastínili, zdá, že budeme sledovat možná i rozdílné typy výsadeb, protože některé teda tady padlo, že můžou být agrolesnické, můžou mít třeba hospodářskou funkci, některé asi můžou být, řekněme, estetickým prvkem v té krajině a nějakým stabilizačním. Existuje na tohle nějaká typologie? Tak za mě ano. Za mě ano, vlastně tak když bych měl říct takový svůj pohled, tak mě dává smysl, nebo velký smysl, když už se sází, tak sázet třeba ty ovocné stromy, které mají právě mnohem víc těch funkcí. Že to má i nějaké své negativa, jakože ta péče o ně je složitější, třeba ten výsadbový materiál je problematičnější sehnat a podobně. Ale vnímám tam, že to ovoce má velký potenciál. A to teď mám na mysli, řekněme, nějaké výsadby typu aleje, stromořadí kolem cest. Takové jakoby výsadby, kde jsou ty stromy víc jako solitéry. A vedle toho jsou ale potom výsadby typu agrolesnictví, které mají hodně, vlastně jsou navázané na nějakou funkci pro toho zemědělce, kterou mají plnit. To znamená, tažmo to má ten hospodářský efekt. No a nebo jsou potom výsadby biokoridory, větrolamy, které jsou, řekněme, a mají charakter takového lesního porostu. Tak to za mě jsou takové 3 typy a klidně mě doplňte. Zná ještě něco dalšího. Dají se nějakým způsobem ty výsadby, které u nás jsou realizované, rozlišit i podle toho, kdo je třeba zadává. Tady už padli zemědělci tedy. Jsou tam nějaké jiné skupiny zadavatelů obvyklé? No my třeba sbíráme i data o tom, co a kde se u nás vysazuje a z toho vychází, že vlastně nejčastěji třeba organizátoři těch výsadeb jsou obce a města, pak jsou to spolky, veřejné instituce, zemědělci i školy, takže těch subjektů je jakoby několik. Celá řada. Jak se takové výsadby realizují? Co všechno je potřeba udělat, aby se nějaký pozemek, nějaké místo osadilo tedy novou výsadbou? Tady, když je řada jako těch vlastně lidí, kteří můžou realizovat, tak jaké kroky oni v tu chvíli musí podniknout? Jo, tak když chce někdo sázet stromy, tak musí mít v prvé řadě ten pozemek. To znamená, pokud pozemek nemá, tak musí si zajistit souhlas vlastníka toho pozemku a ideálně i vlastníka sousedního pozemku. A vlastně ideálně i toho, komu je třeba ten pozemek propachtovaný, protože hodně zemědělské půdy, myslím taky 3/4 nebo 75% je u nás propachtováno. Když má tyhle souhlasy, tak by záleží na jeho odbornosti, si měl vlastně to konzultovat, jaké stromy se tam hodí. My taky doporučujeme spíš menší a ovocné stromky, vzhledem vlastně k té klimatické změně, větším extrémům počasí, suchu a tak podobně. S kým v takovou chvíli ideálně konzultuje?
ten člověk. My mu doporučujeme odborníky buď od nás z nadace nebo lidi, s kterými externě spolupracujeme, ale většinou jako velká města nebo obce mají nějaké svoje správce zeleně nebo prostě odborné lidi, s kterými jako spolupracují. Takže toto si většinou jsou schopni zajistit sami. Pak je vlastně potřeba tu výsadbu jako takovou zorganizovat, naplánovat. Doporučujeme, aby se výsadby děly na podzim, je to nejvhodnější období vzhledem k srážkám, to znamená říjen, listopad. A jo, pak je potřeba hlavně, na to je potřeba dávat pozor, zajistit dobrý plán dlouhodobé následné péče, protože ta péče je minimálně stejně důležitá jako ta výsadba. K tomu se určitě dál taky dostaneme. Já bych možná reagoval, že to byl popsán ideální postup, ale vlastně aspoň za sebe ovocnářství týče, tak se setkává jako velmi často s tím, to naplánování té výsadby je velmi neodborné. Jo? Je to často ve chvíli, kdy protože spousta těch lidí na těch obcích mají pocit, že vlastně není potřeba se s nikým radit, protože mají na zahradě sami ovocné stromy, tak přece ví, jak se sází. Ale vlastně výsadba v krajině má úplně jiné parametry než výsadba na zahradě. A to si málo kdo jako uvědomuje. A z mého pohledu si to málo kdy uvědomují potom i třeba arboristi, jo? Nebo nějací projektanti, kteří mají zase hodně zkušeností s městskými výsadbami, ale ty výsadby v krajině mám pocit, že jsou jiná kategorie. Takže se může stát, že si nějaké zastupitelstvo odhlasuje, ale tadyhle posázíme tuhle louku tímhle druhem meruněk, nebo já nevím, topolů, aniž by tedy konzultovali nějakou koncepci. Jo, rozhodně, tak to je marky příkladů. Takže to je pak, a tam vnímám jakoby, že to je vlastně spíš kontraproduktivní, ta výsadba. Jo? V takovém případě je lepší než sázet, protože na to komunitní výsadbu dojdou lidé, kteří jsou nadšení s tím starostou, ale jakoby za rok ta výsadba přijde v ní več, jo? Protože tam byly třeba nevhodné podnože cílené. Jak do toho mixu zapadá krajina architektura vlastně? Jo, já teda nejsem úplně typický krajinářský architekt. Já jsem teďka to agrolesnictví, takže jsem spíš projektant agrolesnických výsadb. A tak se s tím potýkáme. U nás je teda specifikum, že na to agrolesnictví je vypsaný dotační titul. Takže vlastně ty moje rady jsou vyhledávány, protože prostě z administrativních, řekněme, důvodů legislativních, aby tady zemědělec nešlápl vedle. Takže bohužel tady by tomu prostě dostal tu dotaci. Ale jsou i zemědělci jako srdcaři, kteří ví, že to může být komplikovanější, než si myslí, tak ti hledají ty rady jako i kvůli tomu agrolesnictví, ne, aby to dostali nějaké peníze. Jako takovému, ale ono i ta motivace finanční alespoň k tomu dotlačí, že pokud je výsledkem vlastně nějaká zdravá funkční výsadba, tak proč ne? Já se zeptám, považuji tímhletu expozici vlastně trošičku toho tématu za dobře načatou. Zeptám se, jestli už někdo tady nemáte nějakou otázku, která by se týkala tady výsadeb obecně. Pokud ne, tak my můžeme vlastně přejít k té konfrontaci, která už tady tak několikrát zazněla, a k těm problémům teda s výsadbami v krajině. Možná bychom si je mohli na začátek tak shrnout, jaké největší problémy vnímáte, a pak se do nich ponoříme hlouběji třeba. Zkuste říct každý jeden problém, který je pro vás úplně nejpalčivější výsadeb v krajině. Tak za mě asi ta následná povýsadbová péče. Jo, tak ty jsi mi vzala jeden z těch. Ale určitě najdeš. A já... Tak.
já tam vnímám, že, nebo co je z mého pohledu nějak do očí žijící, tak vlastně obecně výsadba stromu je vnímána extrémně pozitivně. Vlastně je to velmi nekonfliktní věc, čehož využívá mnoho subjektů, zejména firm, k tomu, aby třeba očistili své jiné chování, což jako je mi nějakým způsobem, jako by pak si kladu tu otázku, jestli vlastně to má být schvalováno tou společností ve chvíli, kdy firma má, nevím, prodává benzín, nebo je to nějaká energetická firma, co vlastní uhelné elektrárny a podobně, tak a vlastně prezentuje se tím, že sází stromy do krajiny, tak to vnímám prostě určitým způsobem jako velmi konfliktní. No. Za každou kilowatthodinu, kterou u nás potřebujete, zasadíme 10 stromů. Tenhle princip. Zrano, máte taky nějaký svůj, nebo máš, my jsme si vlastně potykali před tou debatou, nějaký svůj největší prohřešek na výsadbách, který opravdu nemáš ráda. Tak jestli ta péče, no. Já jsem chtěla říct sucho, ale to vlastně taky souvisí s tou péči, tedy zálivkou, která je třeba dělat, ale jo, motá se to kolem té péče prostě. Že ty lidi hodně jsou focený ty výsadby a politici si tam drží ten rýč ale pak také to prvotní nadšení se tam ukáže, ale potom tak ta každodenní jako dlouhodobá práce už není tak sexy, takže já jsem kdysi požimoval pár lesů a není to sexy, ale je to třeba. Na to bych já možná navázal, jakoby vlastně i to, co jsem říkal, tak vnímám třeba u těch komunitních výsadeb, jakoby z těch politických důvodů, jak jsi to načala, jo? Že prostě zasadíme strom, fotíme se, a vlastně je to takový do velké míry greenwashing nebo propagace skrz nějakou hezkou činnost, ale už třeba když se řekne, že je třeba ta následná péče, tak už je problém. U stromu fotka a tam strom chudák zůstane trčet. Já začnu asi u toho greenwashingu, to je hodně zajímavé téma. Mohli bychom se do něj ponořit trošku hlouběji. My jsme se tady bavili vlastně o tom, že ty výsadby často realizují obce, že to často realizují majitelé těch pozemků a tak. A ty teď vlastně zmiňuješ firmy, které si myslím, že asi nemusí být majitelem přímo těch pozemků, kde oni schání, nebo oni schání prostor k těmhle výsadbám greenwashingovým v podstatě. Tak to nemusí být tak, že přímo ta firma sází, ale má třeba nějaké jakoby dotační nástroje na to podporovat ty výsadby, jo, kterými se pak prezentuje. Takže to je jedna cesta. Druhá cesta je, že teda dělají nějaký firemní team building, kde sází stromy, ale ta první jakoby za mě je víc problémová. Nebo jako zajímalo by mě třeba, jak se na to díváš ty, Aničko, z hlediska toho, že vlastně ty dotace na výsadby tak často jsou, že nějak zafinancované z soukromého sektoru, jestli tam máte nějaký výběr těch firm, které přijímáte nebo které ne. Jo, tak my právě neposkytujeme dotace, to je z vládních peněz, ale granty, takže ano, sbíráme vlastně na to peníze od firem a soukromých dárců. Ty tlaky na greenwashing samozřejmě vnímáme a hodně to těm firmám vysvětlujeme, hlavně v souvislosti s kompenzací uhlíkové stopy, protože co se často děje, ta firma má prostě iluzi, že když podpoří výsadbu několik tisíců stromů, tak si prostě napočítá, kolik jakoby ten strom pohltí uhlíku a bude jako to mít vyřešené, jenomže problém je právě
že když ten strom vysadíte, tak on třeba 30 let skoro nic jako nepohltí, jo? Až třeba 30letý strom jsme dělali právě výzkum s Mendelovou univerzitou, tak zhruba jako je to fakt nějaká poměrná hodnota, pohltí třeba 1,2 tuny CO2. Ale když si vezmeme, že třeba uhlíková stopa člověka, středoevropana, je ročně jako 5,5 nebo někdo říká až 10 prostě tun CO2, tak to opravdu nedává smysl. Takže se jakoby snažíme edukovat a snažíme se právě jakoby apelovat na to, že ty stromy jsou fakt nejlepší klimatizací pro rozehřátá města a plní hlavně ty adaptační ekosystémové funkce, které jsme tady zmiňovali a ty jsou strašně důležitý. Zadržovat tu vodu v krajině, prozdušňovat prostě tu půdu, být ukrytem pro ty živočichy a jako potravou a prostě všechny tyto funkce jsou mnohem důležitější než právě pohlcování toho CO2, které je de facto jako zanedbatelné, protože si musíme uvědomit, že to se děje fakt až po nějakém jako určitém čase a hlavně pokud třeba pak se to dřevo spálí, tak se to stejně celé uvolní. Takže se to děje za předpokladu, že třeba z toho vznikne nějaký nábytek nebo dům a tak podobně. Takže tohle se nám docela jakoby daří s některýma firmama, na to přistoupili a podporujeme právě výsadby, které se snažíme dělat teda dobře a zajistit tam tu následnou péči. To už pak, jak si to komunikuje ta samotná firma, ale nemáme často jakoby úplně možnost jako úplně ovlivnit, ale třeba s tím, s kterými spolupracujeme dlouhodobě, tak minimálně, nebo aspoň jsme se snažili, aby ustoupili od toho, že vlastně si tím mohou kompenzovat tu uhlíkovou stopu. Je to takový aspekt, ale možná na druhou stranu, a možná je to kontroverzní tohle říct, aspoň prostě něco do té krajiny tady z těch velkých firm jako putuje. Ty firmy mají peníze a dá se je někam dát, takže my si jako myslíme, že pokud prostě aspoň to dělají s náma, tak to udělají dobře, no. Ale samozřejmě odmítáme to, aby to bylo zástěrkou třeba pro přechod k obnovitelným zdrojům nebo něco takového. Ale říkám, komunikace těch firm jako nemáme úplně pak pod kontrolou. No. Jo, tak to zní jakoby sympaticky, no. Za mě je to právě o tom, jo, jestli ve chvíli, kdy si ta firma řekne, jo, tam posíláme na výsadby a s tím to vlastně pro ně končí, mají očkrtnuto ve smyslu, že nic dalšího nemusí dělat, nemusí inovovat, aby měli šetrnější provoz a podobně, tak to je pak problém. No. Dominiku, možná jakou následnou péči potřebuje po vysazení takový strom? A v jakém časovém horizontu se třeba pohybujeme? Tak za mě bych to rozdělil na ovocné a neovocné stromy. Ty neovocné přece jen, pokud ta skladba je nějakým způsobem vhodná do té lokality, tak tu péči vyžadují třeba 3 roky. Jako asi primární je zálivka. Za mě teda vlastně je důležitější, aby ten prostor kolem kmínku, ta výsadbová mísa, aby byla odplevelená a nezarostla trávou, což se dá buď okopávat, anebo alespoň jednou ročně vyplít a zamloučovat nějakým organickým materiálem. Což takové opatření prostě, jako pokud je udělané dobře, tak nahradí klidně 50% zálivky. No a potom to je taková, řekněme, jako časově nejnáročnější věc, zároveň se málo komu chce dělat, je to dost vlastně, je to jen dřina, řekněme. A vedle toho je to pak nějaká kontrola ovazků, ochran proti zvěři, kontrola kotvení, jo, aby to plnilo svoji funkci. No a ta nejodbornější část je pak nějaký výchovný řez, nebo v případě neovocných stromů se tomu říká taky výchovný a na začátku komparační řez. A ten výchovný řez třeba u těch ovocných stromů je potřeba dělat aspoň 5 let, spíš 7 u některých odrůd. Na jednu stranu to není zas tak složité, ale na druhou stranu vlastně, pokud to dělá někdo, kdo
se v tom nějak nechce posouvat dál, jako nemá to jako svůj zájem, tak z mého pohledu to většinou končí blbě. Takže jo, tak no. Ne, je to lepší dělat blbě asi, než to nedělat vůbec, protože ten strom nebude růst, ale no, lepší, když to dělá někdo, kdo se tomu chce věnovat hlouběji, než jenom, že to dostal jako zadání, tak ostříhej tady tu malej. Jak to děláte u těch firemních výsadek vlastně? Ty jsi říkal teď, že se to pohybuje v řádu let, ta následná podpora. Tlačíte ty firmy do toho, aby pečovali teda o tu výsadbu, nebo se potom najímají nějaké... My neděláme firemní výsadby, to jsme se jako asi pochopili. My vlastně přijímáme ty peníze jako z různých zdrojů, včetně firem, a pak to grantem těm komunitám. To znamená, ten, kdo u nás žádá o grant, je většinou malá obec nebo komunita a těm jdou ty peníze a ti mají taky závazek jako organizátoři té následné péče. To znamená, kdo u nás žádá o grant, musí mít zpracovaný plán minimálně na těch 5 let, jak bude ta následná péče probíhat a může u nás i žádat jako o příspěvek na tu následnou péči. A ten je mu pak vyplacen právě až po 3 letech, kdy jako doloží prostě fotkama nebo jedeme na kontrolu, jak se té výsadbě daří. Takže to je jedna z možností, jak se s tím snažíme bojovat, aby ta následná péče byla jako zajištěna. Ale je to jako velký problém, který prostě asi každý to viděl nebo narazil na to v krajině, kde ty stromy jsou prostě uschlé, jsou tam zarostlé ty úvazy, visí příčky a tak, ten výchovný řez. My jsme teda nedělali výzkum, ale zase Mendelova univerzita, studenti pod vedením pana Jiřího Rosypálka udělali výzkum, zkoumali asi 6 000 výsadeb v období 2 až 5 let nějak po výsadbě a zjistili právě, že z těch vysazených stromů, nebyly to jako teda jenom naše výsadby, byly to prostě náhodně vybrané výsadby, je dlouhodobě perspektivních jenom 20%, krátkodobě 40% a 40% vůbec neperspektivních. Takže na to se snažíme taky reagovat a vypsali jsme loni vlastně poprvé výzvu vyloženě na tu následnou péči, která funguje tak, že už ta obec, nebo obec, když si žádá, tak se musí spojit s nějakým odborníkem, to byste mohl být třeba vy. Ten právě musí provést jakoby ten odborný řez a musí hlavně proškolit lidi v té obci, aby se to naučili a dělali to správně. Takže ten grant je jakoby 3 lety a je to na tento úkol, nebo těch faktorů, proč ty stromy umírají, jako je mnohem víc, je ta nedostatečná zvěře tak podobně, ale ten řez je druhý nejvýznamnější a na to se snažíme touhle výzvou reagovat, protože je i nejsložitější. To, že jako obec nezajistí zálivku, je prostě určitě chyba a jde to na vrub té obce, že se to neuměla jako uhlídat. To už, že prostě ty malé obce nemají úplně odborní lidi na to, aby ten řez udělali dobře, vnímáme trochu jinak a vlastně na to chceme tím grantem reagovat a toto jim jako umožnit si někoho najmout, aby jim proškolil lidi a toto se nedělo. Protože jako není to zas tak složitý úkon a prostě tu životnost těch výsadeb to zvýší jako hodně, no. Zuzana, řešíš podobné problémy, nebo ti zemědělci jsou v péči o stromy zběhlí? Ne. Je to taková svězazná skupina lidí, kteří, nebo obecně Češi mají, tak máme tady ten kulturu udělej si sám, takže je pro ně možná někdo těžší obrátit se na odborníka a ty zemědělci obzvlášť si dokážou traktor sami opravit a tak. Takže taky si říkají, že všude rostou stromy, takže si to uděláme sami. No. A byla otázka. Jestli řešíš právě podobné problémy s tou následnou péčí a jak případně pracuješ s těmi klienty v tu chvíli. Jo, to s tím samozřejmě souvisí, no. Ale oni, jak vidí třeba ten první rok, že jim ty stromy umírají do hlavy. A kvůli té dotaci oni musí mít tam alespoň třeba 70% živých stromů. Takže se oni se to hodně rychle naučí. A pak dají mi třeba za pravdu, že prostě do toho ty peníze, co dostanou, tak musí dát celý. Někteří teda chtějí na tom podělat, jako na té výsadbě, což tak nefunguje úplně. Když vysáváte strom prostřed pole, kde je sucho, kde jsou hraboši, tak prostě ta energie do toho musí jít.
ve formě práce, peněz a času. Nejde to samo. Nejde to samo. V některých zemích třeba ten přístup zasaď a zapomeň funguje. Je to třeba tam, kde v západní Evropě, kde třeba víc prší, kde není přemnožená ta zvěř, tak to může fungovat, ale u nás prostě ne. To mě zaujalo, zasaď a zapomeň. To lze to aplikovat někde u nás právě, nebo je to někdy funkční postup? No, prostě ne. Ale... U ovocných ne. Ale třeba u jablů. Ale chtěl jsem k tomu říct, že vlastně historicky bylo postavení starších lidí, jako by to zná, že zasadili strom a nic nemuseli dělat a on vyrostl, jo. A dneska už to tak není. Tak to mě k tomu napadlo, že s ním jsem se taky už hodněkrát setkal, že vlastně proč bych se tomu... Jo, nebo vlastně i z toho vychází ten pohled těch zahrádkářů, kde máte prostě tu úrodnou půdu, jo, humózní na té zahrádce, tak tam vlastně a kromě toho je to na očích, jo, takže i to člověk zalije, když jde zalívat rajčata a vlastně má pocit, že s tím ale vlastně nic nedělá, tak a ve chvíli, kdy je to ale kolem nějaké polní cesty, tak to tam tak neroste. No. Tak setkáváš se taky někdy s greenwashingem, že by ti někdo jako po tobě chtěl naplánovat výsadbu nějaký třeba zemědělský gigant? To moc ne, moji klienti jsou spíš střední, malí a střední zemědělci nebo hobby farmáři. Takže to moc ani ne, zatím. U těch výsadeb teda se sleduje vždycky nějaká ta funkce hospodářská, stabilizační a tak. Jo. Hodně opakují tu biodiverzitu teda. To je pro mě hodně důležitá. Trošku mě někdy překvapuje, že nemluví o tom agrolesnictví, jako že by třeba z toho mohli mít nějaký zisk třeba. OK, za 40 let, ale třeba jejich děti, nebo oni, když jsou mladí, tak by třeba mohli mít třeba z toho dřeva prodej cenných listnáčů. Takže my jako spolek agrolesnický se snažíme tohle víc jako akcentovat mezi zemědělci. Že to má jako nějaký investiční smysl? Ano, jo. Je to další motivace teda pro to, aby ty výsadby probíhaly. Určitě. Tady už padlo párkrát slovo biodiverzita. Pohybujeme se v zemědělské krajině, která teda může být velmi rozmanitá, když to takhle řeknu. Zohledňuje se to nějak při těch výsadbách, jakým způsobem ten strom zapadne vlastně do svého okolí? Pracujete s tím nějak? Nebo tam proto není třeba většinou prostor ani? Jako ve smyslu typu té výsadby, nebo... Druhová skladba třeba té výsadby, zda se zvolí ovocný nebo listnatý strom a tak dále. A jsou vyloženě třeba některé stromy, které můžou v dané lokalitě škodit tomu stávajícímu biotopu. Jo, i když nás vlastně stromy asi živí, tak asi pravděpodobně se shodneme nad tím, že není dobrý sázet stromy úplně všude. Třeba někde, kde jsou cenné trávníky, kde rostou vzácné rostliny, třeba orchideje nějaké a tak světlomilné, tak bychom nechtěli uzavřít mít tam stín a tak, takže určitě není to všude. Já třeba někdy dostanu projekt, kde je prostě les a uprostřed je tak malá louka a tam oni chtějí zasadit stromy. Tak to jim taky se snažím vymluvit, že to úplně není potřeba, ale ta dotace trošku křiví to vnímání. Takže určitě se snažím s tím pracovat. No. Když vidím, že na to třeba nebudou mít čas, nebo ne tolik čas, třeba se to složil, tak jim spíš říkám, ať tam ty ovocní stromy až to třeba nedávají, nebo taky záleží na jakém místě, jestli to má plnit ještě ty další funkce, nějaké třeba proti erozní. Tak podle toho těch vlivů je na to rozhodování hrozně moc. Jak je to u ovocných stromů, Dominiku? No, já spíš to řeším obráceně ve vztahu
jaká je na tom místě biodiverzita a jak pomůže těm ovocným stromům. Jo, protože obecně s ovocnými stromy se pojí problémy se škůdci a chorobami a to úzce souvisí s tím aktuálním stavem biodiverzity, která tam je v té lokalitě. Takže typicky prostě nejhorší jsou právě ty liniové výsadby kolem polních cest, kde z jedné strany je řepka, z druhé strany pšenice. Tak ve chvíli, kdy se na takovém místě jako přemnoží třeba mšice, tak to pro ty stromy může být likvidační. Zatímco když je to třeba druhově bohatá louka, nebo ani nemusí být druhově bohatá, prostě klasická louka na seno, tak v takovém místě je přece jen mnohem víc těch predátorů, těch mšic, takže to zvládnou nějakým způsobem regulovat. Zase se s tím pojí, že jsou tam třeba nějací škůdci, kteří žijí na travách, jo, a tak dále, ale obecně čím větší biodiverzita, tak tím lépe pro ty ovocné stromy potom. Jsou nějaké stromy citlivější tady třeba právě na ty mšice než jiné z těch ovoců? Určitě, no. A to je spíš odrůda od odrůdy. Jednak a jako v té krajině s těmi mšicemi nebývá zase, jako občas bývá, ale nebývá to ten největší problém. Větší problém bývají spíš různé choroby, fytoplazmy, bakteriózy a podobně. Jak to máš ty, Aničko? Tak my podporujeme hodně jako liniové výsadby a obnovu těch polních cest, právě protože tam ta biodiverzita není a snažíme se ji jakoby vrátit. Ale samozřejmě je to pak pro ty stromy náročnější, takže je potřeba správně o ně pečovat, aby byli zdraví a zvládli i jako se ubránit těm škůdcům. No. My jsme se tu bavili i o tom, že dnes už nestačí ten strom jenom někde zasadit, tedy to zasaď a zapomeň. Tenhle princip, že to většinou nevyjde, ten strom se většinou neuchytí. Je na vině toho, že ty stromy potřebují poměrně hodně péče, i třeba klimatická změna? A vnímáš to, Dominiku, ty jako sadař, že například běžně pěstované odrůdy dnes mají potíže v té krajině se udržet anebo plnit teda tu svoji řekněme, hospodářskou funkci u ovoc k stromu? Určitě, jakoby tak ty změny jsou, řekl bych, dramatické. Jako vlastně dneska určitě spousta lidí, že se nějakým způsobem kochá v té krajině, vidí ty staré ovocné aleje, jabloní, hrušní a podobně, které ty jednotlivé stromy jsou obrovské. Dneska jako už počítáme s tím, že i když jsou vybrané vhodné odrůdy na semenné podnoži, tak ty stromy třeba nedorostou takových velikostí a rozměrů, jo? Protože prostě ta vláha v té půdě není taková, aby ten strom mohl v těch prvních dynamických letech růstu dosáhnout nějakých parametrů a velmi pravděpodobně prostě už 12metrové jaderničky nebudou za 50 let, když je dneska zasadíme. Takže to je jeden z takových střípků, co určitě ta klimatická změna přináší. Vnímáš to, Zuzko, taky? Určitě. My vlastně po těch stromech chceme hrozně moc, aby právě plnili aby nám pomohli s tou adaptací a tak, ale musíme my jim pomoct. A když vy sázíte strom, třeba v tom agrolesnictví, když sázíme opravdu prostě do pole, do prostřed pole, tak je tam třeba v srpnu teďka třeba 40 stupňů, ten povrch půdy je prostě rozehřátý. Ta půda je chudá, nejsou tam i korzy z ní houby, třeba ty lesní stromy, tady se na to, že v lese je tam půda jiná, takže určitě to vnímáme, že ten celkový stav krajiny i ty klimatické změny. A s tím ještě souvisí jako právě ty choroby a škůdci, protože
ve chvíli, kdy je takhle strom, jak to teď Zuzka popsala v létě, tak pro něj je to stres. On by se s tím jako nějakým způsobem vyrovnal, no ale tím, že na ty ovocné stromy je navázáno obrovské množství těch organismů, i právě těch škodlivých, tak pak ty stromy mnohem s nás podlehnou nějakému dalšímu faktoru, který jej stresuje. Jo. Takže já to vnímám hodně tak, že někdy prostě ty stromy zhynou a vlastně měli zálivku, ta péče jim byla dána a vlastně téměř to nejde identifikovat. Jo. A výsledek je většinou ten, že se nějak jako usneseme na tom, že to byl soubor věcí, stresových faktorů, který na ten strom působí a výsledek je, že vlastně to nepřežije. Takže to určitě s tou klimatickou změnou souvisí s cenou. Pracujete s tématem klimatické změny právě i v tom projektovém smyslu ve chvíli, kdy pracujete s výsadbou stromů v krajině? Radíte třeba těm uchazečům o grant, jaké odrůdy by byly vhodnější? Jo, jako celý ten náš projekt vlastně vznikl v reakci na klimatickou změnu, aby jsme zvýšili odolnost té krajiny a vrátili do ní biodiverzitu. My vyloženě zase těm grantistům jakoby neradíme, oni prostě si to musí zpracovat sami, ale pak máme odbornou komisi, která jako posuzuje prostě, jestli ty odrůdy vybrali správně a tak podobně, podle toho buď ten grant schválíme nebo zamítneme. Ale jenom jsem chtěla reagovat i na ten dotaz předtím. My to jako taky hodně vnímáme a vnímáme to od těch obcí, že nám třeba říkají, jo, dřív stačilo prostě tolik peněz tohle dělat a teďka už to nestačí. A fakt jsou takový příklady, třeba obec Bohančice, kde jsme sázeli a kde oni sázeli hodně, protože trpěla ta obec erozí. Tak třeba vysadba toho jednoho balového stromu a jakoby, nevím, ty kuly a všecko třeba stojí 5 000, ale jakoby ta následná péče počítali, že třeba až jako 10násobek, jo, po dobu těch 10 let, což je fakt obrovské množství peněz, takže určitě to jako vnímáme taky, že je to čím dál náročnější to ufinancovat, proto na to i reagujeme jakoby tou grantovou výzvou, no. A snažíme se i ty firmy motivovat, aby právě už dávali, aby nám prostě dali ty peníze na tu péči a ne na ty výsadby, ale to se bohužel moc nedaří, prostě ještě je tam furt ten obraz toho, že se vyfotí u toho, jak vysadili ten stromek, no, ale snažíme se to postupně měnit. Takže by se dalo říct, že vy ten vliv, dopad té klimatické změny vidíte i na tom, jak rostou vlastně náklady. Určitě my ne, ale ty naši grantisti, no, ty obce, jakože právě už ani nechtějí sázet, nebo jako říkali, no, spíš bychom potřebovali pomoct tou následnou péčí, než jako s těma výsadbama. To je možná taky jeden teda z problémů, jedna z kontroverzí u těch výsadeb mi napadá, že může být právě to, že nezohledňují klimatickou změnu jako takovou, kromě toho, že nezohledňují možná řadu dalších faktorů, které tady padly. No, tak já k tomu mám možná ještě jeden pohled, jako řekněme, z praxe, kdy mě oslovují lidé, jako že chcou třeba vysadit právě něco, co tam vždycky rostlo, ale ono to teď jako neporoste. Něco takové jsem měl na mysli právě. A to je pak jako v kombinaci s tím, že se to ještě nemá stříkat a ideálně bez zálivky a podobně, tak to má být ideální strom a tak to nefunguje. No. Takže jo, typicky třeba jabloně do krajiny úplně třeba na Jižní Moravě asi nemá tolik smysl dávat, jo, nebo prostě preferovat jiné druhy, co se toho ovocnářství týče, ale asi ovocných stromů. My teď máme problém s lípama, který jsou náš národní strom, včely je milují, ale taky prostě na některých místech to nemá. Vždycky s kamarády i arboristy říkáme, že strom budoucnosti je pajasan žláznutý.
Problém s lípama je na Moravě tady. Jo, tak Morava se může vymezit proti zbytku republiky a vyhlásit si pajasem za svůj strom. Já se možná na chvilku podívám teda tady o publika. Teď jsme probrali celkem složitá témata, padlo toho hodně. Zda někdo nemá dotaz? Já mám možná dotaz. Bavíme se ve všeobecnosti při těch výstavbách o stromech, což je jedno pápadu té vegetace. Mě by třeba zajímalo, že jaký procento, jestli vůbec nějaký ty výstavby zakoupujeme i keře. Koho se ptáte? No, určitě nakomponujeme. To by asi mít domény, že ta ochrana keře solitárního v té krajině otevřené je někdy složitá. Takže já třeba dělám takové kompásy, které se oplotí celkově, třeba takové biokoridory. Určitě keře mají svůj význam. I to, že se vlastně obnovují ze spodu, takže když se s vrškem stane, tak oni mají tu obstatickou schopnost jako vyšší, třeba než stromy, takže určitě si to mají stromy. Dokážete vyčíslit, že na kolik procent, to je, že jste vystavili, nebo jste půlka, nebo 10%? Nedokážu. Tak, individuálně. tak obecně keře se sází míň, co se týče, pokud se bavíme o těch vysadlách, o kterých jsme se bavili. Je tam prostě, vnímám tam velký problém s tou nákladovou položkou, ve smyslu, jako vlastně vysadit keř znamená dát mu v podstatě plnohodnotnou ochranu proti zvěři, stejně jako toho stromu, a výsledek je prostě téměř podobná částka finanční potom. To je jedna věc. Za mě třeba, když se zakládají biokoridory, tak já často, jenom abych řekl, co je biokoridor, to prostě nějaký úsek, který se oplotí v podstatě, vysazí se tam dřeviny, funguje prostě v té krajině jako nějaký migrační koridor pro zvěř, potom v budoucnu. Tak mě třeba možná i na Zuzku bych se zeptal, jako vždycky mi přijde, že to je velmi investičně náročná akce, kterou často je to navázáno na pozemkové úpravy v obci. Je tam třeba často i spousta těch keřů právě tady v těchto výsadbách, ale říkám, to mnohem efektivnější a jednodušší a stokrát jít a nechat jít, anebo oplotit a vysypat tam sebe na nějakých keřů nebo stromů. To je něco, co mě třeba hrozně jako přijde, že jako tam se pálí miliony na výsadbách, které by mohly vzniknout zcela samovolně. Jo, do jisté míry určitě, ale dělá se to i ze síně. Jsou nějaké metodiky, ale není to úplně rozšířený, sama nevím proč. No tak mně přijde, že to není rozšířený, protože by to téměř nic nestálo. No. Možná to jako, ale třeba tady v těch lánech třeba si tolik tím trhu tam se mohli dostanu. Pokud by to bylo jako náletově dělání. Ale třeba když byste tam dovezli ty semena, tak jo. Jo, jako mě to je sympatické, určitě by se to dávalo víc. No a nevíš třeba o tom, že to někdo konkrétně dělá, nebo jakoby za mě je pak problém třeba sehnat to osivo těch stromů, jo. Tak to možná na zakázku. Není běžně dostupný. Na zakázku někde. A myslím, že to lze vůbec sehnat. Jako dělá se to. Jako já myslím, že když člověk chce, tak se to někdo dospěje. My výsadby keřů taky podporujeme, ale pouze doprovodně jakoby k výsadbám těch stromů. To znamená, nedáváme jakoby samostatný grant na výsadbu keřů. Objevují se ty keře v grantech? Objevují, ale spíš míň. Většinou si lidi žádají na stromy a ty keře třeba se tam dosadí sami nebo vůbec. Vidím taky problém jakoby v té ochraně těch keřů, no, to oplocení. Já bych možná k tomu ještě řekl jako obecně, že jsou i výzkumy, kdy stromy doplněné keři, tak biodiverzita v tom místě prostě je o dost vyšší, než když je to bez keřů.
ale jakoby udržet ty keře v té krajině, je to hodně lokalita od lokality. Jo? Jsou místa, kde prostě ti srnci to totálně zlikvidují. Prospívají si vzájemně nějak i ty stromy z keři v rámci té jedné výsadby? Tak můžou. Můžou a nemusí, no. Jakoby, tak pak jsou i výsadby, kde třeba cílovým nebo cílovou dřevinou měly být stromy, ale jsou tam třeba bezy, který tam obrašili z toho původního porostu, třeba který byl vyčištěný, jo? Takže stromy pak zajdou. Tak. To je pak problém při tom dotačním řízení. To může být, no, jako tam pak, jo, jako ve chvíli, kdy vidím výsadbu javorů, v místě, kde dřív byl keřový pás, který se vyčistil, aby se mohla provést výsadba javorů, tak za mě to je jako úplně hloupost. Nevím, jak to vnímáte vy. Jsme narazili možná na další problém, když se vyčistí kvůli nějaké nové výsadbě, protože vlastně ta původní skladba. Tak... Jo, občas se s tím tady taky setkávalo, no. Jakoby já třeba, jako když je to vyčištěné, že tam byla třeba historická alej a cílem je tu alej obnovit z nějakých tady historických nebo sociálních funkcí, jo, tak za mě je to pádný argument, ale ve chvíli, kdy vlastně, jo, jako znám ty příklady, kdy to je spojeno právě s tím, tak abychom něco vysadili, tak tady to je nevzhledné, že jo, to spousta lidí jakoby na těch vesnicích tak vnímá, že to je divočina, tak to musíme zkultivovat. Tak to zkultivují, zažádají si grant, aby se tam vysadilo, jo, vysadí se tam listnáče a výsledek je vlastně velmi pravděpodobně nižší biodiverzita, jo, a méně té zeleně ve výsledku. To si naznačil taky zajímavý faktor, že teda ty keře možná nemají pro lidi takovou estetickou hodnotu jako stromy. A taky záleží, o jaké krajině se bavíme. Jestli tady v Podbrném, kde fakt každá dřevina je prostě super, nebo někde v Podhůří, kde prostě je třeba les a mole a není tam takový ten přechodový ekosystém, třeba ta louka, třeba tam byla, ale zarostla, tak to mi přijde v pohodě, když to vyčistí, když se tam třeba pustí ovce, aby to vypásli nebo kosit. Takže záleží kde. Já nevím, jestli jsme zodpověděli dotaz, který dostatečně. Máme nějaký další? Chtěla se zeptat, že někdo prostě má nějaký argument, které se brání té výstavby ovocných stromů, protože argumentují tím, že to uzrazná společnosti nebo naše důsledky, tak se máme používat nějaké problémy, tak je něco přesvědčit, kde zastupitelé, aby se toho nedáli, aby se na těch ovocných stromů. To bude z naší strany, nevím. Tak ještě hlavně, kdo to bude sbírat, že jo? To je často jako proč nesázet, protože to plodí, tak jako já jsem vnitřně nastaven tak, že lidi nepřesvědčují, jo, že výsledek je kontraproduktivní, protože když je přesvědčím a pak je tam nějaký drobný problém, tak oni hnedka řeknou, no já jsem vám to říkal, jo. Jako za mě ideální jsou příklady dobré praxe, jo, pro takový lidi. Jakoby vzít ty lidi do nějakých obcí, kde to funguje, nebo kde ten zájem je, ale pokud jako někdo má pocit, že když se ty plody nesklidí, tak je to prostě katastrofa, tak takového člověka těžko přesvědčit. No. Co se týče těch chorob škůdců nebo té náročnosti v té péči,
To je jako řešitelné. Jenom je potřeba to těm lidem asi ukázat. Jinak já spíš to bych už dávno vyhořel, kdybych musel přesvědčovat lidi. Takže nevím, no. U té řešitelnosti chorob škůdců a tak je to dneska jiné než dřív třeba. Může ti tadyhle ten člověk vlastně argumentovat, že dřív to nastříkal a bylo to v pohodě a teď do toho nepůjde, protože já nevím udělat tohle a že to nebude fungovat pak stejně. No ne, tak za mě jako by se měly sázet takové stromy do krajiny, které nevyžadují ty postřiky, jo? Jednoznačně. Ale právě spousta těch starostů jsou ti zahrádkáři a na té zahrádce přece, když to nepostříkají, tak nemají plody. Jo? To je jejich výchozí pozice. To tak vůbec být nemusí, pokud se vyberou vhodné odrůdy, tak nepotřebují prostě ochranu proti škůdcům a chorobám. Jo? A nebo třeba ano, ale jako výjimečně nebo zřídka kdy. Jsi říkal, když to nepostříkají, nebudou mít plody a oni často ty plody nechtějí, tak se řeší se. To bych, k tomu mám ještě tak jako vlastně pokud bychom chtěli sázet ovocné stromy ve vztahu k tomu, abychom zvýšili biodiverzitu, protože na ty ovocné je přece navázáno větší množství organismů než na neovocné. Ale nechceme plody, protože třeba by padaly na silnic a způsobovaly by tam prostě, bylo by to třeba nebezpečné provozně, tak lze sázet v takové ovocné stromy, které pak jako téměř nebudou plodit. Jo? Navolní typicky nějaké triploidy, které se špatně upilují, a vlastně budou krásně kvést, budou mít tu estetickou funkci, tu funkci na podporu biodiverzity, ale vlastně ta plodnost tam bude velmi omezená, takže to lze třeba taky potom. Tak tímhle už by se nějaký ten skeptický starosta možná obměkčit. Myslím, že tenhle dotaz byl teda specificky na Dominika, nevím, jestli ho chcete nějak doplnit, jestli přesvědčujete vyloženě. Nebo co se týče těch zemědělců, tak ti taky jsou hodně ty ovocné, nebo spíš nejsou? Chtějí docela, jo. Muži obecně chtějí třeba švestky, než sázet. Máme nějaký důvod specifický? Mi to asi říkalo. Jo, chtějí určitě jako obecně, já myslím, že máme velmi kladný vztah k ovocným stromům, že jo, ale i někteří vlastně ne, protože to nepotřebuje, jako nebo nenašlo využití. Jo, obecně se dá říct, že chtějí. Netujete nějaký dotaz? Vzadu? Jo, mě by zajímalo, pokud se na vás ta odborná péče, protože se bavil, no musí řekl, že ten názor, co se další vrátkář, to je jiný názor na péči o stromy, pak si naše řesu. A tam si že to je podobně nějakým názorem, no tak taky nešířeme to tak nějak ostříhali a takže jsou nedáme stromy, které rostou. A pak mě zajímalo, je nějaký třeba načený člověk, který se to postupně učí, třeba jdeme to ten střih, jestli je za vás lepší, se to než pořádně nestudovat, najít na 10 let, 10 nějakých přednášek, nebo jestli je lepší se vyplnit pořádně naučit a pak to teprve kdy zkoušet těch vlastních výsledkách, nebo to nějak zkoušet, nějak se naučit postupně a to jsou nedávný Tak k té druhé otázce. Za mě obě cesty jsou v pořádku. Prostě jako pokud člověk o to má ten zájem a
jde s tím dobrým úmyslem, tak jako ten řez má tu výhodu, že spousta věcí se dá opravit, jo, pokud se bavíme teda o výchovném řezu. Takže když jeden rok udělá člověk něco špatně, tak druhý rok to může nějakým způsobem napravit. Tak to je jedna věc. A co se týče té první otázky, no tak jo, řekl bych, že vlastně hlavní odborná péče spočívá v tom řezu. Problém vnímám v tom, že ani mezi arboristy nepanuje shoda a už vůbec ne nad tím, jak mají řezat ovocné stromy, s čímž sami hodně bojují. Můžeš nastínit třeba v čem probíhají ty odborné debaty? Ano, tak typickým příkladem je zakracování terminálu, který historicky prostě to bylo tabu sáhnout do terminálu mezi arboristy. Dneska terminál je hlavní výhon průběžný, vlastně takové pokračování kmene k nebi. No a dneska se to postupně jakoby už obrací k tomu, že teda když ten terminál je jako příliš vysoký, nevyzrálý, tak už to taky stříhají. A vlastně často to možná i na Aničku by mě zajímalo, jak to vnímáš ty. Jakoby já u těch arboristů hodně často vnímám to, že oni jako nepočítají s tím, že tam přijdou za rok. Jo? Že vlastně a i v praxi se s ním často setkávají, že prostě ta obec má finance nyní a vlastně další roky už mít nebude. Takže vlastně ten strom třeba ořežou tak, jako s tím pohledem, že vlastně za rok už se tam třeba nikdo nepodívá. Zatímco pro mě, a s tím souvisí pak zakrácení terminálu. Jo? Já samozřejmě, když šáhnu do terminálního výhonu, tak tam je nutné přijít za rok. Jo, a pokračovat v tom řezu. A vlastně samozřejmě pokud nemá člověk tu jistotu, že tam za rok někdo přijde, no tak je možná lepší to neřezat. Jo. Ale za mě je to úplně jako schizofrenní pohled, jo, na to, že prostě radši to udělám vlastně dost špatně, protože tam není nastaveno to, že je potřeba tam zajít i za rok. No. A to se bavíme teď o ovocných stromech, anebo třeba tak typicky, jak vidíte javory ořezané? Ne, to ve chvíli, kdy třeba po výsadbě je tam dlouhý terminál, ostříhané postranní větve, jo, komparační řez v pořádku, ale terminál je o metr delší než ty spodní větve, tak to třeba neořežou, protože nemají jistotu, že za rok se to bude řezat dál. Přičemž, ale kdyby to střihli, tak ten strom pak třeba roste mnohem lépe, jo, po tom zakráceném terminálu. Ty jsi chtěl zeptat Aničku. No, jestli k tomu máš nějakou pohled ze své pozice. Jako naše zkušenost je, že ty terminály se nezakracují, no. Takže standardní, no. No, on výsledek pak je často, že to stejně zlomí dravec, jako jo. Jo, to se děje, bohužel. Takže, jo, a vlastně dostaneme se k tomu, že prostě tam není nastavený, nebo prostě z mého pohledu, to, že tam není ta jistota, že tam za rok přijdu, tak vlastně ten výsledek je pak špatný, no. Protože když to zlomí dravec, je to, jak kdyby to ten arborista teda střihl, ale není tam ten další krok, no, takže tam nemám ten problém. Proč je u toho terminálu potřeba ten další krok vlastně? No tak co se jako za ten rok stane právě s tím? No tak on se rozvětví, a je potřeba tomu stromu tam nějakým způsobem pomoct nastavit hierarchii v těch větvích, jo? Protože když to neuděláme, tak tam dojde k různým kodominantům, to znamená, je 2 a více výhonů si začnou navzájem konkurovat,
táhnout se, jakoby předhánět se, vznikne tam tlakové větvení třeba a pak třeba za 20 let se to prostě rozlomí. Jo. Tak to velmi... Já jenom jsem chtěl jakoby právě navázat na to, že se dostáváme do situace, že ani ti odborníci se neshodnou, jo? A jako ten řez tak náročný a komplexní problém, že potom, když má někdo pocit, že tomu vlastně, že stačí to nějak ostříhat, jo? To pak třeba nefunguje vůbec, jo? Když v krajině někdo vládá ten kol, to prostě úplně mimo. To je další pojem, který je možná stál za zvedení, ale mě napadá v tomhle kontextu otázka, že vlastně nemůže být teda asi ani jednoduché proškolování lidí třeba v těch obcích, aby prováděli ten řez správně. Já myslím, že nějaká rovina, na které se ti odborníci shodnou, jako je třeba mít ostré nožky, hezky to zestřihnout, jako, aby tam nebyly pahylky, nebo ne, naopak doblonky toho kmene. Že někde se jako setkají. No, možná mohli bychom si říct ty nějaké jednoduché základní principy, to by možná... Nebo jestli třeba... Nebo jestli si ostříhat, musím si to ostříhat, to nejde třeba na zahradě. No, ještě jsem, když jako nic se ptám. Jestli mám, jestli jste třeba probíhal stromnou minulosti, a když se mluví do toho, že to je takový kompletní a odborný problém, tak podle mě, a ten já jsem třeba jako, že to snad moc, jestli to ti snaží dělat před těma 100 lety, takhle komplexní nekud tě přiučili, až jak bych, tady máme ty krásné 100 let, které stromeny. A jestli na to vlastně, jestli na tím vlastně dneska nebádáme až příliš moc, oproti těm jedním před 100 lety, nebo oproti tím taky takhle stejně bádali, jak se to takhle živí dneska. Můžu být určitě. No, určitě tak. Jestli o to říkáme, že? My se staráme o jeden startupové chyby. A je to extenzivní, prostě já jsem do mediková škola, takže já jsem se přidávám u svých stromů ty terminály, ale máme tam, že to je sad takový komorfní, respektive tam jsou asi 2 pozemky, má to 150 majitelů. Takže je tam spolek, který se to stará a je tam jeden pán, který má hluboké jako nějaký citový pouto, protože už jeho předsedy tam to třešní a on prostě nechce, aby jsme to střihávali, jako ty stromy. Z nějakého důvodu, nevím. A říká právě přesně, že na zahrádce to roste, i když to nezastřihává. Takže je to hrozně těžké jako mu to vysvětlit a já jsem mu jednou i donesla starou knihu ovocnářskou asi třeba z 50., 70., 60. let a tam ty věci jsou napsané, takže i pravděpodobně ty staří ovocnáři to jako dělali, podobně jak to třeba děláme my. Dobře, co jsem říct. Ano, no. Jakoby když se vrátím k té otázce, tak jakoby historicky to know-how bylo hlubší a ty starý sady často, který dneska jsou, tak byly založeny, řekněme, z našeho pohledu dobře dneska. Jo. Ten rozdíl je potom jako vlastně v těch detailech, který mají ale ty následky za těch 50 let třeba. Jo? Jestli prostě to někdo před 50 lety založil dobře, tak se ten strom třeba nerozlomí. A je jako těžký to vystopovat. Jo? Nebo potom jako jsou obrovský rozdíly mezi těma odrůdama konkrétníma. Ale zpravidla stromy, které se dožijí prostě 80, 100 let a víc, tak měli nějakým způsobem udělaný dobrý výchovný řez. Dominiku, a studuješ nějakým způsobem ty staré metody? Jsou na to prameny? Jsou. Určitě, jako studuju to, řekněme,
tom ovocnářství to tu padlo, jo, tam taky se neshodnou ti lidi, jo, takže je to prostě 1000 ovocnářů, 1000 názorů na řez, jo. V čem to spočívalo, že to tehdy dělali tak dobře právě, protože dneska jako máme daleko snáze se nám o tom diskutuje, že daleko snáze se realizují nějaké... Taky tam byla nějaká, jakoby řekněme, proudy myšlenkové v tom řezu, které někdo přijal prostě tady to stanovisko, někdo tady toto, jo. Ale řekl bych, že panovala trošku větší shoda. No, ne, vlastně ne. Asi se nic moc nezměnilo. Jo, i vlastně taková velmi, řekněme, ctěná osobnost Dohnálek napsal knihu Ovocný strom a jeho pěstění. Bavíme se teď o které době? Na začátku 20. století. Tak tam píše, že vlastně ta jeho současná generace ho vlastně nepochopila, jo? Že každý si říká něco jiného, každý si to řeže jinak a nezohledňuje vlastně záměr toho řezu. Jo? Je to prostě... Já osobně si myslím, že není jeden správný řez. Jo? To je možná důležité. A mně je důležité říct tam za rok. A jakoby učinit ten další řez ve vztahu k tomu, co jsem udělal před rokem a ve vztahu k tomu, jak se ten strom zachoval. Jo? To mi přijde vlastně na tom řezu ze všeho nejdůležitější. Jo? Takže ta následná péče by měla být vlastně takový permanentní dialog s tím stromem, reagování na to, jakým způsobem on se vyvíjí a neexistuje proto. Za mě určitě. Dokáže Light porofem poznat papíře? No pokud... myslím si, že ano. Poučený lék. Jo, jakoby pokud v tom má ten zájem, pokud to není jakoby ten obecní zaměstnanec, který to dostal za úkol, tak si myslím, že ano. Jo. A na tom se jako člověk nejvíc naučí, no. Jsou nějaké rysy typické toho špatného nebo dobrého řezu? Takhle po roce přijdeš ke stromu a koupneš. No tak špatný řez je takový, že není technicky správně. To je jako, podle toho se pozná, jestli někdo tomu aspoň trošku rozumí. To znamená řez na větevní kroužek a podobně. A druhá věc, jestli ten strom dobře roste, jestli má dobré přírůstky a jestli je tam patrná nějaká hierarchie v těch větvích. Na paní Poledňákovou dotaz. Jste říkala před časem, že kontrolujete po nějakém čase, jestli splňují kteří dáváte peníze, ty podmínky. Existují ale nějaké tzv. Vyšší moci, nebo vyšší klimatické moci, tam je hodně extrémně sucho, hodně velká bouře, kdy oni mají vlastně pomluveno, že ten strom zkrátka uhyne. Protože to se asi bude ty extrémně stále více a více, takže potom oni vlastně můžou 70% stromu, ale jako to vyklidných důvodů, že jo. No, tak ho pak musí jako dosadit. Ono ještě záleží, jestli čerpali třeba granty jenom od nás, my bychom asi byli benevolentnější, ale pak jsme měli třeba granty, na které vlastně 1 korunou ke každé koruně přispěvalo SFŽP a tam si myslím, že by benevolentní jako nebyli. Ale zatím se nám taková extrémní situace jakoby nestala. Takže jsme nic takového neřešili zatím. No, nebo tak já mám příklad z praxe, kdy třeba sázeli přes ten státní fond životního prostředí, bylo to nějak naprojektované, jo, řekněme, já nevím, 200 stromů sad a prostě 15 pozic jakoby umřelo, jo, takže oni to museli obnovit, ale těch 15 pozic umřelo z těch objektivních důvodů, kdy prostě, řekněme, ten projektant
jako to ani nelze, jo, vždycky předjímat, že zrovna tady je tam vlastně jenom kamení, není tam žádná půda třeba, jo, ale vlastně museli 10 let po každé těch 15 stromů vyměnit, aby doložili, že to vyměnili. Takže a pak se uzná v určitou chvíli, že no, tak místo není vhodné. Udržitelnost, ne. Tam je udržitelnost, po kterou ty tam musíš mít ten počet stromů. Jo? Tak jsou takové příklady, nevím úplně jakoby z hlediska těch klimatických změn, co já třeba spíš vnímám z hlediska těch chorob a škůdců těch ovocných stromů. Jo? Když něco vysadíme někde a nedokážeme dohlédnout k tomu, že tam bude s něčím problém, jakoby takový problém, že to nemá smysl tam sázet, tak se tam pak vysadí třeba něco jiného, než bylo původně navrženo. Já bych ještě chtěla říct, že to, že jako vám přežije 100% stromu, se skoro nikdy nestane. Jako když je strom dobře vysazený, je o něj dobře pečováno, tak třeba 90%, jo, ale jako vždycky prostě nějaký třeba uhyne. A ty uhyny se řeší teda tím, že se znovu dosazují nové, jak zmiňoval. Tak pro potřeby doložení udržitelnosti toho grantu ano, pak to záleží vlastně na té obci nebo na tom člověku, jestli tam ten strom chce mít nebo ne. Aha, znovu. Zobecnějící dotaz a názvu té debaty. Takže my máme v zemědělské krajině málo stromů nebo hodně stromů špatně řezaných a vyslovených. Nebo je to ještě jinak? Dá se to nějak zobecnit na všechny otázky? Jo, tak já bych řekla, že málo a pak jich máme ještě hodně, o které není dobře pečováno. Tak já bych s tím asi souhlasil. S tím, že vnímám, že se to trošičku lepší. Jo, jako teď teda mám pocit, že je trošku útlum, to nevím, jestli taky tak vnímáš v těch sadbách, že přece jen spousta těch obcí, které chtěli sázet, tak už toho spoustu vysadili v posledních třeba 5-10 letech. Tak vnímám, že je tam trošku útlum, ale lepší se to know-how o tom, jak třeba to pečovat a podobně. Ale to rozhodně neříkám, že jako jsme na dobré úrovni, jo, vlastně ten výzkum od pana Rozsypálka. A jakoby já to potkávám prostě téměř denně, jo, špatné výsadby. Tak jak je to u zemědělců? Podobná situace, taky máme před sebou dlouhou cestu, ale navždy třeba jak ta situace byla před pár lety ohledně té osvěty na tu péči, tak je to lepší, ale já pracuji s těmi zemědělci a to je jako nová úplně skupina, která začala jako sázet ve velkým. To jsou stovky hektarů ročně. A protože kvůli té dotaci od roku 2023 to začalo prostě strmě, ten nárůst lesnických výsadeb. Takže my teďka vlastně v tomhle jsme i na začátku s těmi zemědělci, takže se snažíme působit i v agrolesnickém spolku i já. Ale je to prostě jak všechno, je to prostě na dlouhou další tráť. Takže jak Dominik vnímá u obcí pokles, tak u zemědělců je to naopak teď nárůst. A předpokládám, že tam je víc asi teda prostoru pro ty výsadby. Ano, jo. Je tam jako určitá bariéra a to je třeba vlastnické vztahy v tom katastru. Obecně nechcete úplně sázet stromy na svých pozemků. Nebo někteří to dělají tím, že to budou mít zaplaceno vlastně. Tak je to pro ně jakási motivace vysázet i na cizích pozemcích. Musí to samozřejmě ošetřit, i tam je riziko, třeba kdyby tu dotaci nedostali a tak dále. Ale takže určitě, kdyby v těch katastrech, kde byly provedeny komplexní pozemkové úpravy, tak se ty obecně ty stromy sází mnohem líp. Takže i tohle do budoucna je jedna z věcí, která se může zlepšit.
Dominiku, tady padly stovky hektarů zemědělců, těch obcí, třeba ten trend, který vnímáš, je jaký? Teď jakože těch výsadeb by realizovat. Jestli to jde nějak kvantifikovat třeba. To spíš asi víc, jo. To asi ne, tady se to dá u zemědělců kvantifikovat, protože nic nebylo a teď je jedna výzva, ale těch jako dotací na výsadby stromů už historicky bylo hodně moc, že jako podle toho to určitě soudit nemůžeme. Ale jakoby tak intuitivně to vnímám asi podobně, možná už jakoby řeší, že by třeba tu následnou péči neufinancovali, je nějaká větší osvěta, nebo prostě mají nějaký omezený jako množství pozemků, že jo, kam ty stromy můžou sázet, takže zdá se mi to, ale nemůžu to potvrdit, nemám k tomu jakoby žádný data dlouhodobý. A třeba ve vztahu k tomu, kolik žádostí o ty granty chodí, tak tam je nějaká tendence, nebo je to styl? Zase je to trošku těžký říct, protože každý rok jsme měli třeba jiný finanční prostředky, trošku jiný jakoby ty grantové výzvy, ale jo, jako z toho se to právě jako vyvozu, že je tam jako mírnej útlum, no, proti předchozím letem. Když jsme měli třeba i díky se, že bylo mnohonásobně víc peněz. Ale zase je i jako mnohem víc dotačních výzev, takže nevím, jestli si to třeba nečerpají někde jinde. Protože my dáváme relativně jakoby malý peníze, ale zase jsou ty naše granty relativně jednoduchý. To bych vyzdvihl. Nejlepší granty na výsadby jsou přes nadaci partnerství. Kdekoliv jinde, že je to extrémně striktní a výsledek je prostě negativní. Jo? Pak se sází vysokokmeny Williamsovi, protože grant v projektu na SFŠP je, že to má být vysokokmen rušně, ale sehnatelné v ten konkrétní podzim jsou pouze vysokokmeny Williamsovi z Polska, které prostě tam budou přežívat 5 let a pak zhynou, protože to není odrůda vhodná do krajiny. Takže ty chyby vznikají někdy i takhle vlastně z těch projektů. Určitě no, my jako máme vlastně velkou výhodu v tom, že můžeme být flexibilní, jo? Že když dostáváme zpětnou vazbu a i právě mluvíme s těma grantistama a tak jsme schopni to hnedka do dalšího roku jakoby zapracovat a zase jsme i otevření k nějakému dialogu, nejsme prostě státní jakoby instituce, no. O kolika subjektech se řádově bavíme, když se bavíme právě o tom, kdo ty grantové výzvy vypisuje, ty projekty? No tak hodně jsou jako na vládní úrovni, že jo, Státní fond životního prostředí, pak různé ty dotační programy, já nevím, Národní plán obnovy, prostě ani nevím, jak se to všechno jmenuje, pak jsou hlavně i obecní a pak jsou ty soukromí zdroje, kam třeba patříme my, ale i nadace ČES, nadace VIA, jakoby další instituce. Takže já bych řekla, jako určitě desítky. Takže z čeho vybírat, pokud je nějakou výsadbu. Tak, máme tady ještě někoho. Nemáme, teď máme to ještě. Navážu jenom přípodotek, až se v tématu neorientuji, tak jak jste zmiňoval, že staří to třeba dělali skvěle, máme tady 100leté stromy. To je ale zkreslený vzorek, jo, my vidíme jenom ty 100leté stromy, a vidíme jako vrcholkem pyramidy, ty, co se nedožili. Takže já bych se nebyl vůči nám tak skepticky, protože my máme těžší podmínky, jo, než někdy naši předci. A zeptal bych se na ten pokus o jenom Dominika. Ty asi sází 10 let, zhruba mám dojem, tak jakoby po 10 letech děláš už něco jiného, což jsme se 10 lety, jakoby, co dělal před 10 lety a teď už to prostě nemůžeš dělat, protože víš, že je to buď z klimatických nebo z jiných důvodů. Asi chci zeptat na ty krajové odrůdy. Ty jsi tady zmínil před hodinou, že to, co rostlo v našich předků, už dneska není možné, tak platí to vlastně i pro ty tradiční jakoby, stromy na Jižní Moravě. Teď už vlastně moc hodí. Ne, tak jako myslel jsem to lokálně. To, že se někde něco dřív sázelo, tak třeba neznamená, že to tam poroste letos, jo. Ne jakoby obecně, že by v celé republice, ale
Obecně je to tak, že právě ty staré odrůdy má mnohem větší smysl sázet. Z toho důvodu, že ty moderní odrůdy jsou jako nevhodné do té krajiny. Jo? Ty jsou selektovány nebo šlechtěny pro to intenzivní ovocnářství a tam něco jako to, aby to bujně rostlo, aby to vytvořilo teda aby to plnilo ty funkce, které chceme od těch stromů v krajině, tak to ty moderní odrůdy většinou jako nesplní tady ty požadavky. Takže z toho důvodu je lepší vybírat z těch starých odrůd, kde ta variabilita je velká, takže máme hodně velký výběr vybrat to, co do té konkrétní lokality je výhodné. Dobře dostupné ty staré odrůdy? Řekl bych, že dneska už ano, no. Jakože tak před 5 lety to bylo ještě docela složitý, ale dneska už je těch školek docela dost. A ještě něco tam bylo. Co děláš jinak? Jo, co děláš jinak. To, jako já bych řekl, že každý rok dělá něco jinak. Jo, že prostě je to tak jako co se týče toho ovocnářství, že to je tak komplexní problematika, že každý rok se objeví něco jiného a vlastně nějakým způsobem na to člověk reaguje. Jako možná jako jednak si to asi úplně nedokážu formulovat, nějaký konkrétní věci, ale jedna věc mě napadá a sice jako i problematika těch chorob a škůdců, jo, která je hodně komplikovaná a tam vnímám, že na začátku jsem to vůbec neřešil, protože prostě jsem byl nějak přesvědčen, že ty stromy to zvládnou, jo, díky té biodiverzitě a tak, ale dneska už to vnímám jakoby trošku skeptičtěji a mám pocit, že vlastně občas tam je potřeba nějaký ten vstup toho člověka, aby něco jako jednorázově vyřešil, aby ten strom pak mohl dál prosperovat. Tak si myslím, že je spíš nějaký mindset, který říkám třeba i těm zákazníkům. Jo? Zatímco dřív jsem tak nějak jako říkal, jo, stromy na semenáčích, staré odrůdy, nebudete to muset stříkat, skoro se o to starat, trochu ořezat. Tak dneska jakoby už o tom nejsem přesvědčen a myslím si, že přece jen ty ovocné stromy napadá velké množství těch patogenů a ve vztahu k těm ostatním stresovým faktorům, jako tomu s nás podléhají. Co se dá udělat pro ty ovocné stromy, nějaké metody, se kterými si třeba v souladu? Jakoby, teď myslíš? Aby si je ochránil před těmi patogeny právě různými. No, tak... Obecně doporučuji prostě třeba prostředky nebo metody vhodné pro ekologické zemědělství. Jeden z takových velmi jednoduchých opatření je introdukce dravého roztoče Typhlodroma pyriho, který se aplikuje v lednu, jo, jenom se dá takový pásek asi s 10 samičkama a vlastně ten roztoč se pak rozmnožuje už sám a pokud to nepostříkáme ten strom nějakým insekticidem, tak tam je celoživotně na tom stromě a reguluje právě třeba ty škůdce jako svělušky a jiné roztoče na tom stromě. No, tak to je takový velmi jednoduchá věc, kterou třeba před 2 lety jsem začal těm zákazníkům jakoby říkat, ať to dělají, protože je to přece jen potom o jeden ten stresový faktor méně, jo, a ve výsledku to může znamenat hodně, no. Tak to je jedna věc, no. Potom jako u těch mladých stromů, třeba ty mšice,
A obecně podpora té biodiverzity, jo? Když to lze instalovat ptačí budky, netopírníky, to nemá sice nějaký extra efekt, ale nějaký, jo. A to nemusí být jenom o stromech, ale... Co má velký efekt, tak je prostě nechávat nepokosenou trávu třeba, jo, nebo louku ideálně. Tak to hodně jakoby těm lidem říkám, ať tam je vždycky prostor, kde může ten hmyz přebývat. Zuzko, já se možná ještě zeptal, my jsme se tady bavili o nějakých sadech, o nějakých ovocných výsadbách u vesnic a ty děláš agrolesnické výsady. Je sad agrolesnická výsadba, nebo jak se agrolesnická výsadba vlastně liší od těch běžných výsadeb, na které jsme zvyklí? Agrolesnictví je strašně široký pojem. To vlastně je v podstatě cokoliv, kde je nějaká zemědělská produkce a stromy. Je to vlastně integrace stromů do zemědělské výroby, to je ta vší definice. Takže třeba zemědělská plodina nebo ten dobytek je v nějakým vztahu k těm stromům, vzájemně se ovlivňují, vzájemně si pomáhají třeba. Ale ta širší definice může být třeba i biokoridory, biocentra se považují za agrolesnictví nebo třeba živé ploty v Anglii, nebo pastené lesy, jo, prostě, takže i, řekla bych, že i luční sád může být takové lesnictví určitě. Takže vlastně ten termín zní jako tak hodně nově, cize, ale spousta těch prvků, které z krajiny známe, tak se do něj dá zahrnout. Velmi prastará praktika, podle mě první zemědělství, co bylo v lesnictví, ale samozřejmě je moderní lesnictví nové, má nové lesy, potřebujete dát prostor pro stříkovač, jsou jiné podmínky, takže je to nové z 70. let, takže je to taková staronová věc. Máme ještě nějaký dotaz? Nemáme. A my už jsme tady naznačili asi spoustu toho, jak by měla ta pozitivní výsadba vypadat, nebo spoustu těch prvků, roztrousili jsme to tak v těch odpovědích. Možná, kdyby jsme si to shrnuli, jak by tedy měly vypadat správné výsadby stromů v krajině, do nějakých stručných bodů podle vás. Mohli bychom začít zase postupně. Tak měli byste to sázet na pozemku, který je váš, nebo máte povolení to tam vysadit. Měli byste si spočítat, kolik vás bude stát ta následná péče. Měli byste vědět, jaké druhy prostě patří na ten váš typ pozemku. A to je asi to tady ty 3 věci jsou za mě asi nejzásadnější. Za mě ještě bych doplnil, jako na začátku, než to vysadím, si říct, co to má plnit za funkce ty stromy. A na základě toho teprve vymýšlet tu výsadbu. A správná nebo dobrá výsadba by měla být potom taková, že za těch 15-20 let ty funkce opravdu plní. No, to je asi takový nejsnáz rozpoznatelný hledisko potom. A zhodnotit si i vlastní jako časové možnosti a co jsme asi ještě nezměnili, mít třeba kvalitní výsadbový materiál. Ten si pozná, jo. No, za mě to je velmi těžko poznatelné. Jak bys na to šel ty? Je to spíš o nějakém jako zkušenostech od těch konkrétních dodavatelů. Ale ani to nemusí být prostě. Jo. Může se stát, že tomu školkaři prodá stromek a je tam agrobakterium na kořenech. Jo. A vlastně to nikdo nepozná. A jsou třeba nějaké výstražné signály, to kterých si všímat u těch školkařů, že
Tak naznačují, že to nedělám poctivě. no, přesně, no. Třeba prostě kořeněných stromů, že tam nejsou ty jemné kořínky vlásečnicové. No. Že ten strom se vlastně nemá čím chytit, takže třeba to je taková úplně jako očividná. To jo, ale neplatí to třeba u hruší. No, protože ty tvoří jako zás především kůlové kořeny a těch vlásečnic tam mají minimum. Třeba. Jo. Jako je hrozně těžký to ze všeho docilovat toto, no. Takže je nejlepší spolehnout se na nějaké doporučení. Jako já doporučuji brát strom, co se ovocných od školkářů, kteří nepoužívají umělá hnojiva. A tak jako pak ten strom s nás namrzá třeba, když není tak vyzrálý. Taky jakoby brát od školkařů, kteří vyorávají co nejpozději, jo, ideálně v druhé půlce října nejdřív. Ve chvíli, kdy si lidi kupují stromy na začátku října, tak to nejsou dobré stromy, jo, protože jsou často chemicky odlisťované a ty výhony jsou nevyzrálé, pak to mnohem s nás namrzá to dřevo. No, to je tak jako tím chci jen ilustrovat to, že poznat kvalitní výsadbový materiál jako i poučený laik si myslím, že má velké problémy. No, a spousta věcí nejde poznat. Jako úplně pozitivní výhled. Ale tak jako ta dlouhodobá zkušenost, no, za mě prostě přece jen jako nějaké dobré jméno té školky nějak funguje. Jako jestli přeprodává stromy z Polska, jde zjistit podle rostlinolékařského pasu, tak to je takové vodítko, že to takový člověk nebrat. No, to je docela zajímavé, že existuje něco jako rostlinolékařský pas. To je dobrá informace, no vlastně každý ovocný strom musí mít rostlinolékařský pas, kde je identifikační číslo školkaře, který to vypěstoval. To se dá na nějakých stránkách ministerstva zemědělství najít, co to je za školkaře. No. A platí to pro celou Evropu vlastně. Může být určitou indicí i skladba těch odrůd, které se ten školkař věnuje. Jasně, no, jako a bavíme se hodně teď o ovocných stromech, jo, když já odpovídám. Nemám přehled v těch neovocných, jo. Určitě jako vlastně pro stromy v krajině je zásadní ta podnož. To znamená, aby to bylo na semenné podnoži. A pokud ta školka jako nemá na výběr stromy na semenných podnožích, což takových školek je hodně, tak tam nemá smysl brát stromy do krajiny. Jsou nějaké principy pro ty neovocné stromy, které bychom ještě mohli vypíchnout? Zase možná trošku zase specifikum toho agrolesnictví my hodně sázíme odrostlky, což je vlastně lesnický výpěstek 20 cm a více. A u nich se nám líbí třeba v leseškolkách, který mají jako bál, že to není prostě kořený strom a oni je pěstují na vzduchovém polštáři, takže vlastně tam probíhá střih jak kdyby vzduchem, takže ten stromek má hodně prokořeněný ten kořenový bál a pěkně se ujme. Takže třeba tohle my hodně používáme, že ten strom má trošku víc šance se vůbec staročně. Chce se někdo zeptat třeba, kde ideálně pořídit odrůdy k vysazení? Nemáme nikoho. Přečteš, co budeme. To bylo skoro objednávka. No, tak já doporučuji školku Radima Peška v Bojkovicích. Nebo Standa Boček na Vysočině v Hluboké Kunštátu, a nebo Slováci, ovocný strom SK, a nebo my teď máme taky ovocnou školu Hruška Brna.
Já bych se ještě kvalitně nějaké, o čem se mluvil Dominik a paní Špaková, vy jako nadace partnerství to zohledňujete nebo dáváte úplně volnou ruku těm, kterým dáváte granty? Tak co se dělo sám. Jo, my jim dáváme volnou ruku a vlastně taky obecné doporučení by bylo, že je asi ideální brát si to od školky co nejblíž tomu místu výsadby, protože pak ty stromy budou zvyklí vlastně na ty klimatické podmínky toho daného místa. A naše zkušenost je teďka, že je prostě lepší brát menší stromy a různé druhy. Protože když máte třeba 100 stromů, jeden druh, tak pak vám to napadne třeba nějaký škůdce a líp se ujímají v té krajině. Takže je sice jako trochu náročnější ta péče o ně, ale je to prostě jak s mladým člověkem. Když ho dáte do nového prostředí, adaptuje se prostě mnohem lépe a rychleji. Než když Jo, určitě. S tím máme hodně špatnou zkušenost, no. Prostě to umírá. No, to rozhodně souhlasím. Vlastně je to mnohonásobně dražší, že jo, ty vodovky a jako tam je potřeba prostě kontinuální zálivka, jo. Ten strom rostl třeba 9 let ve školce pod kapkou závlahou, jo. To má úplně jiný kořenový systém. Čím mladší ten strom je, tak tím s nás se opravdu adaptuje na ty podmínky v té konkrétní lokalitě. Jo, určitě no, protože právě z té školky on je fakt rozmazlený a vy ho vezmete prostě, nevím, na okraj pole, kde by měl tvořit jakoby tu polní cestu, tak to je pro něho extrémně náročný jako fakt přežít, no. A i když se o něj budete starat jako perfektně. No to možná někteří ty realizátoři těch výsadeb zvlášť, když se třeba chtějí s tím stromem fotit, asi nechtějí, že jo, ten malý stromek. A teď on nemusí být jako úplně malý, jo, ale no. Jo, fakt záleží, jako poradila bych se, záleží, kam to chcete sázet a tak, ale jako obecně platí určitě menší, lepší. A on to a jako pak docela dožene. Ten velký se s ním budete piplat a bude mít úplně malý přírůstky, pak umře a mezi tím za těch 5 let ten malý udělá jako velký skok. Má ta netrpělivost lidská, že to chtějí velký strom, který to třeba šel z Holandska. Ale já nebudu potřebovat lokální produktu, ale potřeboval takže to nejde. To dost řešíme, protože ta cena je jako limitující a náš program jako se moc mají vědět, že když se budou nějak se efektivně děkují Jo, tak určitě tohle je i naše jako osobní nebo prostě nadační zkušenost, no, takže to nevyplatilo. No, tak my už se časově chýlíme pomalu ke konci. Ještě něco třeba, co za vás nepadlo, na co jsem se nezeptal já nebo někdo tady z posluchačů, co byste rádi sdělili. Tak já už se jenom zeptám možná, jestli máte příklad třeba nějaké pěkné výsadby tady v okolí Brna, kam bychom se mohli podívat na to, jak vypadá dobře provedená výsadba. Ruška u Brna. Jo, ty Dominikovi to určitě. A tak to je v pořádku, klidně si pochválit, že jo, pokud je to zdravé. Tak u nás v Ruškách jsme vysázeli vlastně přes 600 ovocných stromů okrajiny. Spoustu z nich za peníze nadace partnerství. Tam je spousta typů výsadeb, jakoby určitě stojí, pokud to někoho hodně zajímá, tak se mi může ozvat. Rád mu to ukážu. Ale tak mi napadá třeba, co se toho agrolesnictví týče, tak jsem pomáhal realizovat pro farmu Čluby, což je u Bučovic nedaleko od nás. Krásný agrolesnický projekt, který Zuzka zase projektovala. Tak to je za mě, co mu tak první napadlo. Tak děkuju. Já ještě připomenu sbírku, kterou tady Vít vlastně zmiňoval na začátku 7. generace.
která má se stromy spoustu spojitostí. Můžete za příspěvek 7. generaci získat tričko se stromem, ale můžete také s Dominikem vlastně koupit si lekci. Benefiční strom a pak ho dostanete u nás ve školce. S nějakou instruktáží, jak o něj správně pečovat a tak dále. Jasně. A poslední bod, který tady máme. Já bych tuto debatu teda ukončil už v tuhle chvíli a můžeme se po té intelektuální námaze vrhnout tady na občerstvení. Někteří mají teda výhled celou dobu a musí to být v trpení. Jsou to plody, které Dominik různě nazbíral. Nevím, jestli chceš přiblížit. Já jsem jenom nachystal pár odrůd, které jsem pozbíral v krajině, z ovocných stromů v krajině, takže můžeme udělat takovou malou degustaci tady těchto plodů. To jsou ty staré odrůdy? Ano, všechno jsou to staré odrůdy. No a já jinak teda děkuji za pozornost a pojďme na to.